podle radiouhlíkové metody je u nás kostka 12 000 let. Naši agenti ji objevili až kolem roku 1913. Věděli, že je z vesmíru. Ty symboly na kostce odpovídaly znakům na NBM-1. Prezident Hoover kolem ní postavil přehradu. Beton silný jako 4 fotbalová hřiště. Je to skvělý způsob, jak ukryt její energii, aby už ji žádný mimozemský druh zvenku nenašel. Počkejte, říkáte, že přehrada skrývá energii kostky. Co to je za energii? Dobrá otázka. Pojďte dovnitř. Musí zamknout zvenku. Páni, teda. To tu byl Freddy Krueger, nebo co? Houby, kámo. Ten měl 4 břitvy, tohle má 3. To je Wolverine. Kámo. To je to Wolverine. Velmi vtipný. Má tu někdo nějaký přístroj? Blackberry, autoalarm, mobil? Mám telefon. Nokia jsou super, Cína. Člověk musí Japonce respektovat. Dělají všechno po samurajsku. Nokia je finská. Ano, ale on je trochu zvláštní. Je zvláštní. Jsme schopni zachytit záření kostky a nasměrovat ji do krabice. To je ale mrška. Nahání mi hrůzu. Králíček Duracell přišel přímo z pekla, co?